Tak, já vám svítám u dalšího live streamu. Stream by asi měl teoreticky jet, jak já jsem teďko na to koukal. Takže tedy jdeme si asi zahrát DZ. Ano. Ano, zvuk mi ne, pohoda. Je to 41. díl, to už je dost. Jo, sice jsme tam umřeli, ale jdu zpátky do basky, snažím se. Měl bych to mít opravdu velký kousek a teda připravte se. Musím to teďko říct, připravte se, zítra bude nová hra. Budu hrát Strážce galaxie. A to vás určitě bude bavit, určitě moc. Dneska jsem to teda nestihl stáhnout. I přes noc jsem to nechal stahovat, nestáhnul jsem to, bohužel. Takže ještě dneska to dostáhnu. A zítra už to budu streamovat. Takže se na to připravte. A... Snad přijdete, budu rád, když přijdete a podpoříte mě. A jinak teda Beneček by měl být asi 7 tady, jo. 7 by tady měl být. Takže já se teda podívám tady k těm panelákům. Auto tam není. Já rychle jdu do bejsky. Ta Beneček už mimo stream už normálně běžel do bejsky. Bejce prej nic nenašel. A teda, ale v oblečení a takovýhle věci zbraně tam máme. Takže to je hlavní věc. To je úplně bez problému. Co tam máme. Sebijám jak Sonic, pěkně zasekaný server zase. A kouká se, je tu hodně lidí, jo, je tu hodně lidí. Je tu strašně moc lidí. A je tady ten znu, jo, je tady, je tady. Tady to je ten člověk, který nás zabil, no. Opravdu mu teda strašně moc děkujeme. Je to určitě frajer, který umí střet s tundrou. A je to úplný sráp, jo. Takhle na zabět v bejsce, když mu to je úplně k ničemu platný. Stejně nic nemá, žádný věci z nás, takže... To je hodně zbytečný. Já už teda budu na naší bejsky a... Rychle se tam převlíknu, vezmu si zbraně, vezmu si M-ku, optiku na M-ku mám. Že nevím, jestli tam je M4 a 1, ale měla by tam být. M16 tu si klidně může vzít Beneček, jestli bude chtít. Protože já trošku takový to vylepšení na M-ku mám, že jo, zase mýka takovýhle věci. A jestli tam bude mít Musina, to Musina si hnedka vezmu. Protože ten Musin, to je prostě moje paráda. Trošku aim, jo. Ale už já jsem střelec. Kamo, bílá hlava. Jo, napsal dávno. Nikdo tam není, no. Nikdo mi neodepsal. Nemám náboje už. Nedá mi to ten nabitý zásobník. Jak jsem po tréninku, takže já jsem takový trošku mrtvej, ale nějak to zkusím dneska, no. Bejska, koukám, bejska je bejska, no, furt bejska tam je, no. Je tedy pondělí, takže se nemůže rejdit, jo.
Tak jestli to furt bude někdo čekat, tak to budu hodně naštvaný. Protože ten zn, ten člověk, mě hodně štve, ale hodně. On prostě tady čeká, on trefil z benčka z tamhle, tamhle od někuď. A on to nějak rychle se běhnul sem a dal mi hlavu ze zadu. Bych tam mohl, bych ho se mu pistolí, bych ho tady viděl. Koukám, jsou tu otevřený dveře, no. Zombík je tady, že nikdo tady není. Ten Beneček neprohodil známky, to by se trošku naštval. Ne, neprohodil, pohoda. Dobrý kluk. Pohoda. Takže ukáž, já si krásně převlíkat. Já nekam zjistit, kde to oblečení je. Tady máme SKáčko si vezmu. SKáčko je prostě moje. Neříkej mi, že to tady nenajdu. Počkej, je tady oblečení, tak bunda. Já si tady zatím vyhodím. Chemický kaloty to nechci. Tak kam se dáme to oblečení? Já vezmu to AKM-ko asi. Asi jo, vezmu AKM-ko. To kašlu. Tak. Vezmu testovací AKM-ko. Vezmu mediase. Jenže to je problém. Ne, není. Sice budu mít stejný náboje do obou zbraní, ale to vůbec nevadí. Vůbec to nevadí. Tady je další bunda. Ale abych asi vypadal dobře, jak já si vezmu ty kalhoty, budu vypadat líp, ta tu bundu budu vypadat líp, no, tak. Ježíš, já to budu z té bedny. Třeba bedna, sase. Dobrý. Lecko bundu tady nechám. Tak, já se tu podívám. Musí tady být ještě nějaký oblečení, ale nevím, kde přesně je. To tady asi nebyla kajna, já na ní kašlu. Vezmu si dvě flašky. Tak. Já tu flašku si hodím na SKáčko, kde je zlepa. Neříkej, že to já se budu hledat izolepu. Ne, dobrý, mami. Hodím krásně na SKáčko.
ten tlumič. Skoro zničený. Kam pohledám nějaký tlumič a půjdu teda hledat dál. Jestli tu tady nějaký tlumič je, teda. Tady je jeden. Tak. To vůbec nepotřebuju. Jídlo to já s ním, dráty to použiju. Ale batoh nemám žádný, já jsem si žádný nebral. Já to můžu hodit do tady ty bedny, já to kašlu. No už ten najdu zase někde a zase jim maga nepotřebuju. A tady to taky nepotřebuju. Tak, ještě jídlo takhle, je to druhý s ním, já jdu hledat do města teda. Základ mám, no. S tím ty konzervy prostě asi všechny, kromě ty jedny, tu si nechám. Ale to chce prostě dostavit, no, prostě to tady vadí. Pane, asi, no hele, ale mám noční vidění, ale to mi asi teď úplně k ničemu. Já to vezmu pro jistotu, protože půjdu ještě přes vojenskou základnu se podívat do vojenský základny, jestli tam něco je. A ještě tu pažbu, tady tu pažbu si vezmu. To si vezmu. Tak, krásně odskáčovou pažbu. Tak, super. Tady je ta pánev, ale. Hrnec tam někde je. Tady to vezmu a ještě plnou kartuš. Tady někde byla hle hrnec tady, jo? Mám opasek. OK. Aha, tak v tom už jídlo, jo? Ale tady to nechci, tady to jídlo. Plnová kartuš. Jsem tady někde viděl. Tady je plňová kartuš. Tak, uděláme jídlo. Ani tu flašku ani potřebovat nebude. Si z toho udělám další ten tlumič.
Takže udělej tu lahev. Dobrý, pro jistotu. Jo, super. Ještě jedno maso se tam vejde. Tady. Aha, to zabírá 4. Počkej, tady to maso zabírá 4. Taky divný maso tohleto. Nebo to může být jiný maso, že jo? Tady to už zahodím. Když já už se pálím. To je jedno maso s ním. Tak dobrý. Jídlo tam mám. Můžu si ještě od toho nabrat vodu. Tak to se ještě užitím, nevyždím. Vyždím mu kalhoty. To je všechno, co já mám na sobě, jenom. Vypadám prostě jak freška malá. Mladá freška. No to já nevím, proč je to sprkli. Ale když se jmenuji na Twitch, jak je to velký. No když zapnu Twitch, tak to je velký. I s časem a to. Ne, Xbox to nedělá, ale... Nebo aby ti to nevadilo, tak po toho tady máš ten chat, že jo? Aby jsi na ten chat. To kvůli chatu asi to je udělaný, schválně. Nebo to je jenom dočasně. Pítel.
Říkej mi, že jsem včera měl štěstí na věci. Ne, neukradl vůbec nic. Jo, teď jsem tam byl, to by jsem neměl AKM-ko v ruce. A neměl bych tady to oblečení. No tak, teď já tě najdu, ale bude to chvilku trvat. Protože já potřebuji taky nějaký věci. Protože já nemám vůbec nic. Já jsem prostě freška ve vojenským oblečením. A dvě zbraně u sebe. A noční vidění. Já jsem si tam ten tlumič nevzal. Taky dobrá věc. Já mám jenom tlumič na 3 rány. Tak já budu střelat z pistole, nemám střelat. No, tady vystříš a potom je 20 zombíků. Brokovnicí. No, protože to jsou gumové broky. No. Gumové jsou bílé. Jsou v papíru, no. Rychle nějaký bug, ale nemám žádný. Ten nakle jak má kolo zase, ne? To kolo je tady furt je tady to kolo. No a tady je další kolo. Takže to mě zbytečně odekon tahat. Další hřebíky, já už na hřebíky kašlu. Tu tam mnoho plechu, ale prostě nechce se mi takovou dálku tahat. To až tu budu s Benečkem takhle spolu. Já se jdu teda podívat na tu vojenskou základnu, co je vzadu. Na ty tři stany. Fakt, jo. To mám běhám furt jak Sonic. Jako vám, neměl bych se jako teda moc potulovat, když se podíváte online. A tady ten, co mám ten červený proužek, tak to je ten zl, který nás včera zabil. Opravdu to byl jenom jeden člověk s tundrou, lumenou.
No ahoj. Opravdu jenom tady to ono. Jinak tady děkuju za interakce. Já to slyším. Poškozený. Poškozený baťoch. Dokážu ustřet z toho. Z SKčka. Potřebujeme. Já vím, že bych neměl moc střílet. Dobřeme. Co? Jenom nepíše. Kde je? Takového jídla. To je ta tvoje broka. To je to tvoje BKčko dázo. Pionýr. Vezmu tlumič. Hele. Jak policajti si berou dělatrovou paštiku. Sebo do práce. Nepotřebuji zrovna, ale beru si ho. To je samý konzervy. Svítila nám, mamina M.
mám na AKčku. Mám na AKčku. Ono to opravdu funguje na to AKčko. To zasvítilo na... Předtím to vůbec nešlo. Tady to jsou ty todo. A ty by měly být gumový. No, to tady to jsou gumový. Krásně zvracím. Nemám prášky. Bez baterky, škoda. Je to vysílačka, beru. Obvaz, ok. Já už nic nevidím, za chvilku bude tmá. Tak pro mě je to, je hodně špatný, že já jsem bílej. Super. Kovový drát, ok. Beneček mi volal, vydržte chvíli. Že Benečku, našel jsem trávu. Víš, co myslím? Jakou trávu? No, tak tomu budem říkat pažitka, jo? Ano. Ano, přece tak. Normálně. No. Tak tomu budeme tomu říkat prostě pažitka, no. Benečku, řekneš mi to ve streamu, jo, tak zapínej Xbox, čekám. Tak, dobrý. Beneček za chvilku přijde, akorát přijel domů. Takže pohoda. Takže pohoda. Já vidím úplně kulový. Nevidím absolutně nic.
To je škoda, no. Ježiš, tady těch zombíků je. Máme SKčko. To je přesnější. Zelený broky. Nic. Aha. Špatná zpráva. Mám posledních 9 nábojů. To je domů si... Beru zpět, jo, mám tu velký bubnový zásmík, který můžu vybít a budu mít náboje. Zásmík do M-ky, to nepotřebujem. Hele, chceš? AK-čko. No tak M-ka tam je, no, M16. Já jsem ti to klidně vzal? Tak já ti to vezmu. No, slyšíme se. Že bychom se slyšeli. Zapnout sdílení zvuku, vedečku. Nezapomenout na to. Jo, ahoj. Vedečku, ahoj, vedečku. Tak teda, jsi doma? Sdílení zvuku. Jo. No, já už jsem byl doma, už jsem byl doma. A kde jsem tam byl, vzal jsem... šel jsem ke stanům těm vojeckým, tak já už běžím jo, zpátky, jo? Jo, a ty, myslíš si všemu, tak já jsem dělal novou stěnu, protože... Fakt? Kde? U našeho baráku, víš, jak máme zabedněny ty dveře, jak říkal, že se tam dá nějaký buk udělat přece. Buk, no. U tamtého. Jak se tam probugl, přece. Tam to je jen jo, týka. Tak, jo, jasný. No, tak to, a tak já jsem hned vedle toho, tam byla obrovská díra, víš, takže já jsem to radši zastavil, dal jsem tam dveře, dal jsem tam nějaké jako kódy 1111, jo. Jasný. Protože tam koupil nikoho nemusíme mět. Tak, no. Takže, Benečku, já nevidím vůbec nic, já vidím úplně černo, vidím jenom oblohu a stromy. Stělovat se mi teďkom fakt televize nechce, aby jsem si dal větší jas. To opravdu ne. Protože já nevidím absolutně víc. Vy to na streamu vidíte líp, jo? Že já mám tmavší televizi, ale jeho hodně, to je hodně, hodně strašně moc blbě vidět. Já vidím jenom ty vzory, jenom. Jenom ty vzory vidím. A trošku jako pod sebou to vidím, jinak nikdy nic nevidím. Jako kdybych šel jako v realitě. Mhm. Jo, je to teplá jako vás doprava. Kůle, dej si doprava. No tam přesně. Teď jak jsme hráli, teď jak jsme jeli v autě, že jo? Sem, jako do města, kde bydlíme, tak to hráli v tým, v rádiu. Fakt? Mhm. Teplá jako vás doprava. Dej, kůle, dej si doprava. A víš, co je nejlepší? Že jsem blondýna, jo, jsem blondýna. Jo, ty seš blondýna. Tak to mě já jsem nějaký, já jsem trošku přišmoudlej. No. No, dobře, trošku, jenom trošičku. A máš plešku? Ne. Když seš plešou. Hej, ale... To je škoda, vlastně, ale vlastně... No. No. Poslouchám. Ne, začal si ty, Benečku. No a co? No, vlastně ono to je pravda, plešou na blondýna, to jde dohromady, viď? Ty vole, ne, dobrý. No, mami! Ano, jo, já nemám hlad, ale mám hlad, teda nemám, mám hlad, nemám. Otevíráš mi už, já nic nevidím. Ty vole, ještě ani nejsem ty.
Jo, ty tam ještě ani nejseš? Tak ty jsi jaký rychlák. Tak to počkej. Rychlák pí... Hej. Rychlák, normálně, rychlák. Rychlák. Dnes mi je 15. Tam v 15 a hraješ. Co hraješ? Kámo, on týpek v 15. A sakra. No, co? Hraje Roblox. No. Hraje Roblox. Takovou ptákovinu. Kámo, mi to posunul, nech to bejt. Ne, ne, hej! Hovne! Já ti dám, já ti dám. Kámo, jak Indiana Jones, kámo. Kámo, on má noční vidění a já nemám nic. Kámo, ale já vypadám sexy. No to vypadáš jak, kámo, krásná blondýnka normálně. Zegzy. Zegzy. A já chci najít tu jednu věc, jo, tady. Super. A jakou? Jsem si našel prášky, no. Můžete moji mámu, mama, mama, mámu. No dobře, radši nebudu říkat. Reno, Berenčku, hlavně jim neříkej si demente. Jo, tak. Hej, ale kam, víš, co bych chtěl... Už bych sám sebe. Tome, no. Víš, co abych mega moc chtěl zkusit. Co bys si chtěl zkusit? Ten rybářský prut. Tak ty jo, to bysme museli přes celou mapu, Benečku, ale... Jako, ty může, a ty, a jako co přes to můžeš chytit? Rybu. Ale teď já jsem nikdy u žádného týpka neviděl rybu, že by měl. Fakt jo. Já jsem dokonce vytáhnul i holinky. Oni jdou vytáhnout i holinky. No ano, jdou vytáhnout i holinky, Benečku. A je zbraň nějaká? Ano. Když máš štěstí. Takže i Blaze? Blaze to nevím, ale... Dá se tam něco chytnout. Tome, pojď za mnou. No. Kde seš, já tě nevidím, já mám tomu. Tady. Za tebou. Tady, pojď za mnou. Na to. Na tu střechu. Už no. Není. Chuligán, chulín. Benečku, tady je ta pažitka, na, otevři si, kde seš? Já si dám pažitku, já bych se mu chtěl zkusit. Pojď sem, podívej se, tam máš pažitku, na. Je dobrá pažitka. Já no, pažitka je hodně dobrá, určitě ji musíš vyzkoušet. Benečku! No. Vy nám ukradli světla. Hej, tak to tady byl, ale... Ani světla tady nejsou. Ty vole, já jsem jedno světlo měla. Ani kabely. Kabel tady je jeden. Jeden tady kabel je. Svině zesvinělý. Kamo, ale jak se, já to nechápu, jak se sem mohli dostat. Tome, tak mám, mám zasadit pažitku. Ano, zasaď pažitku, určitě. Ale jenom jednu, jo? Jako musíme trošku pomalu, jo? Jo, jasný, zpomalíme, jasný, v pohodě. Nemusíme to hned nemusíme to hned jako ze začátku tak jet. Jo, jasný, nesmíme to tak moc rozjíždět ze začátku, no? Ano. S tou pažitkou. Počkej, tady je helma! Jinak nás to bude hodně pálit. Kriste, kámo, ty tady je helma na noční vidění. No, to i Tome, jinak nás to bude hodně pálit. No, pálec. Možná se už ani nezbudí. No, tak, no, jako ta pažitka trošku pálí někdy, jako. Oh, Benečku, já už vidím. Budíš světlo. Cože? Budíš světlo. No, ale lije, prostě lije, no. Hele, já si vezmu tady ty dvě voltové baterie. Hej Tome, a nevadí, že jsem si vzal to, to AKM-ko, přesně to... Ne, já ho mám taky. Jo. Já do něho mám ještě dva plný zásobníky, 75. A Benečku, podívej se, kolik je lidí, on... Počkej, WTF?
Benečku, podívej se teď, kolik je lidí online, jo? Benečku, před chvíli byly dvě stránky. Kámo, fuj, ten Will Smithy, fuj! Kámo. Fuj! Z, prostě z, ju, bum, Smithy, vole, by se měl vysmitovat. Přesně, no. Vysmitovat? Posejmul. OK, tak... Spitovat. Pícha, pítla, písk, slepý, slepý špil! Dobrý. Slepý špit, spitovat svoje dobrý spitování, spit, no. To jsem se jak ty zamotal, OK. V pohodě. Dobrá čeština. To víš, já a čeština, no. Hej, čum na to, kámo, ale čum na to, co jsem našel. Tohle. Posvátný. La la, la la la. Hej, ne, tam, nech mi půlku. To mám sežrat celý. On mě sežral banánek. A já jsem si ho našel. Za to zaplatím. A no tak, se najde další. No jasně, to jsem našel, hned jak jsem se spavnul. A kde je tady to... Já chci najít tu M-ku, M4A1. Není. M16-ku. Musí. M16-ku, ne. M16-ky tady jsou, ale já jsem někam dával M4-ku. Ta přece se ztratila. Víte, M16-ka. Ta se nám přece ztratila, Tome, halo. Ty jsi mimo? Adam Špis, čau, Adame. Nestratilo, já jsem měl M16-ku u sebe, panečku. Tome, ta se ztratila. Já jsem někam dával. Ztratila, a kdyby se ztratila? Jak se vede? Kdo to je? No, co máš? Ten je hezký. Kdo je hezký? Jestli myslíš mě, no tak já hezký to jsem. Máš, no. Já hezký jsem, Benečeček je tak očklivej. Ano, mami. Jo, já ti tam něco řeknu. Kámo. Zalovníček zamazala, volal a pod nosem si olamoval. To co si teď řekl? Kámo, tak to takový to... Teď to znělo fakt dobře, kámo, jak kdyby se z doma je po... Ale ten druhý, prej se hezký, Benečku. Cože? Prej se hezký. No a on mě někdo viděl? Já nevím. Já jsem začal. Jo, mami, já už jdu, já si musím jít pro oběd. Tak počkej. Jasný, v pohodě, počkám. Pro oběd. Mhm. Pro obídek. Jo. Teplá kvásou prava, dej si gule doprava. Jinak to je až pic, jak se vede, no. Borče. Kolote. No hele, víš, kdo je ten druhej? No Beneček. A neznáš ho, neznáš ho. Ani ho znát nemůžeš, je to skvělý kluk. Sice mu je málo, ale chytrý je dost. Chytrý je dost, no. Tak dobrý, já jsem připravený na cestu, nevím jak Beneček, ale já už prostě to mám, jo. A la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 , baba, vezmeme šperháček. Pěkný interakce tam dáváte, já to slyším tady vedle, mám to playstream. Pěkný interakce. Super. Nábojů teda máme až moc příliš, to ale vůbec nevadí, jo.
A to se vyplatí. A dám špic. Děkuji ti za follow, strašně moc si to vážím. Děkuji, Borče. A jinak... Beneček si šel pro jídlo. Budu se ale tady prášky si vezmu tyhle ty. Tady to vyměním. Co máš k večeři, Benečku? Já jsem ještě nejec. Mojí má, mýho bráchu. Co? Mýho bráchu. Jo tak, já to tak. Chutná hnusně. Nějaký vole, jenom sád, tam jenom nějaký vole, kus rozfláklej vole. Jo tak, no jo, tyjo, nějaká... Ty jo, ta pažička nějak... vyrostla. No, krásně roste, viď? Dobrá pažitky, no. Dobrá pažitka. Počkej, divodní, já ji nevidím. Na to já jenom by zatím vytáhnu, ještě není vyrostla. Ale krásná pažitka, viď? Mhm, jaká jako, ale já jako... Já jsem tak hezký streamer, no děkuji ti, Adame. Není to trošku větší než pažitka, no. No je to trošku větší jak pažitka, vidíš, to je překrásný. To je nejlepší pažitka. Radši se nebude dívat na ten sáček. No nekoukej se na ten sáček, nebo už ani není, ne? Není, no. To je dobrý, ne? To je nejlepší pažitka. No, já dělám cuketu a cuketa je lepší, no. Cuketa, no, tak to víme, no, díra jako díra. Ty vole. On to fakt musel přirovnat díra jako díra. Díra jako díra. Říkal no, jsem, ano, říkal jsem. Psal jsem mi na Discord, ale nikdo mi tam neodpověděl. A ta druhá věc je to, že... Ty strašce Galaxie nemám dostáhlý, bude hrát zítra. Tak to je super, já a jinak teda, Froli, jestli hraješ na počítači, tak je to super. Protože stahuju ty Warzony. Hej, ale... já jsem to jednou hrál, to už je... Benečku, já to hrál půl roku a jsem tam pěkně nadranděný a tam jsem se naučil nejlepší aim, jo, nejlepší aim, opravdu. Hej, a prostě... Já jsem to hrál asi to už je tak 2 roky, co jsem to hrál. Před 2 rokama jsem to hrál. A ale to už je fakt trapný. Já vím, že to je trapný, no, tak... Ale a kámoši prostě říkali mě, že to prej nejde, že už to tak prostě Xbox má, že když se chceš podívat nahoru, tak se podíváš dolů. Že už to tak prostě... Překočím je ta hra. Ta hra je o tom, že musíš přežívat a snažit se prostě hledat věci a... Prostě Fortnite. Ne, tak to už vůbec. No tak, no. Tak. To už vůbec. Pojď mě najít. To i Minecraft je zábavnější. To, hele, jo, tak. To klidně. Hele, dobrý, že táta tady za mnou spí, já se ho potom zeptám, co bylo na streamu, jo. Pojď mě najít. On říká, že furt nespí. Tome, zkus mě najít. Zkusme najít, už tě vidím. Už tě vidím. To nejsem já. Kde je webka horor? No, webka ta ještě není a horor nemám žádný. Já už mám horor. Víš jaký? No bylo slibu. Mýho bráku, no bylo te... slibu, ano, bylo hodně slibu. Tome. Ale nemůžeme stavovat 10 her na jedno, když tam stavu Strašce Galaxie. No? Zahraješ si se mnou někdy Roblo. Teda co? A hlavně webka není kvůli tomu. Webka není kvůli tomu, protože jsme přišli dneska hodně pozdě domů, jo, takže... Dáme CSGO. No tak mi je to jedno, už dejte si. A ono, no Dané... No, prostě musíš vydržet, no. Nebuď nedočka. Já přišel domů, vykoupal jsem se a hned jsem tam hodil stream, já jsem dneska byl jenom 10 minut doma, jo. Ale asi mě, to mě asi bylo tak 10krát, no, takže. Já mám 10 minut doma, to jsem jako... 10 minut, jsem si ještě připravoval a hned jsem jel. To je bída, no. Co děláš? Drát.
Tu kabel? Jo, já jsem taky dobrý, viď? Ale kde jsou ty kliště? To kdy jsi špatný? Hej, ale už to je, ta pažitka. A už bych si jako rád dal. Jo takhle jo. Takhle jo. Nedočkavej. Já si jdu krásně screenshotnu. Čak tam jí se děláš. Tu krásnou pažitku. Já si jdu. Aj dera táta, to je prej lepší. No tak. Jo, a nikoho si rád, nezabil. Má, no hele, rád bych někoho zabil, ale když nikoho nepotkáš. To je ten vtip. A hlavně rejdit se může jenom po víkendu, no to je. Ale mě nejhorší to, že my lidi furt neumíme, no. My jsme prostě takový. Já bych to řekl, hele, my já čo bylo. No. Doma nemáte rádi. Prostě musíte z tomu dát čas, já jsem na tady tom serveru zabil 10 lidí, jakože, ale jako. Nebyli jste tu, no. Zabij toho kamaráda. Nějaký jo. No jasný, no mohl bych, víš? Ale počkej, ale AKM-ko, 250 nábojů, teda 242 nábojů nechceš? To jí ochutná blondýnko. Kontislav, čau Kontislavy, jak se vede Joši? Slíbil to, ale nemůžeme vystavovat věci najednou. Já tě poplatím. Všechno bude Joši, jenom musíte vydržet, nedávej mi nic. Dáš vodu. Vůbec no. Nezajímá, dělej, no. Pojď to do něj, když půjdeš hrát. No. Když půjdeš hrát, táto. Hele, Benečku, aby to bylo moc záživný, já vím, že možná umřem. Jdeme, jo, a tady vyházím jenom náboje. Tam jdeme. A jdeme na to nejhorší místo, jo. Ty možná už víš na který. Na do té zóny. A nebo teda, já to uložím už mi na PvP, když chcete nějaký vraždy, no. Benečku, půjdeme na PvPčko, jo? Ale když jsme měli. Abyste viděli můj skill, no, jak já to neumím. Nějaký PvP server, no. Vy uvidíte, jak Tom to neumí totálně hrát, jak umře a umře. Umře. To umře. Raj to víc dolů a je lepší adrenalin. No, hele, teď už adrenalin bude, počkej jo, teď bude velké adrenalino. A prej se nemáte vůbec bát, bude prej NHL, takže na to se připravte. A už to teda začíná, už jsem se spavnul a minul jsem skončil takhle a už se to tady kropí. Takže to dopadne možná i blbě. Jo? Tak to já jako jsem vůbec dobrý. Ale prostě všechno bude, vůbec se nebojte a s webkou to určitě bude. A kde jsi včera, bo? Že jsi ožratý, no. Jsi totálně námoh. To mi teda vysvětlíš. Ano, bude, ale musíte počkat, protože my stavíme víc jako her na to, ale. Prostě víc těch her, víc jako prostě stáhnout navíc nejde. Ty vole. Počkej, to ta MK jako nerušila, ne, okej, tak nic. To má červený triko? Já jsem hejkal, já mám z hejkala na sobě. Ale ta to se na vás těší taky, ale prostě tu hru prostě stahujeme i jiný, no. Musíte prostě počkat, musíte prostě počkat, jako to není hned, Pata má jako cupr. Tohleto, jo? No vždyť, to není to, že mi jede Wi-Fi na 200 MB za vteřinu, to jako, nejsem ve městě, jo? To jako, on není jakože nějaké, jako jo, jako. Jo, nejsem Beneček, jako. Který bydlí u Olomouce, viď? Chceš jde. To prozradu, až prostě má, musíte počkat, oši, no. Mě stopit.
No, radši nebudu říkat. Je to vidět, já to stahuju celý den. Přes noc to stahuju, stahuju to furt, všechno. No, tak Tom hrozně moc hraje. A jaký já to? Ty vole! A to ještě, já to ještě mám na mysli, že stáhnu ty Warzone, jestli to stáhnete i vy a že bychom si to mohli zahrát společně. Tome, ale ne, prostě mi kámoši říkali, že to nejde jako změnit, že už je to tam od toho, jakože když se chceš podívat nahoru, tak si to podíváš dolů, že to nejde změnit. Jde to změnit. Nejde. Máš tam nastavení, Benečku. No. Jak v DayZ si to můžeš nastavit taky, to můžeš v každý hře. Ale mně to nejde. Benečku. Nikdy, ale ne. Stáhni to, Benečku, stáhni to, ale mý to, kámoši, ukážu, když už kámoši nejsou, protože jsou to dementi zdementovalí, tak jsou to dementi, jo, chápu, no. A nejsou to dementi, jsou to dementi, tak. Baby Shark, super. Se to může streamuješ a proč máš blbý internet, jo? No, ale tak... Hoši, tak já zase nejsem až takovej bohatý, jo, neřeknu to takhle. Ne, zase nemáte to má rádi, jenom já, no mé, já na vás, já počkám si na, jo. To stáneš jen když zemře, horovku tohle jenom, jak prase, no ale tak, hoši, já stahuju, já zítra budu hrát Strážci galaxie, já to stahuju, já jsem to stahoval přes noc a ještě dneska. Nedržte to má takhle. Teď už mám to jednou říkal. Ty vole. Nehrál. Tome, tady se kropí. Pozdě domů. No já to slyším taky, ale nikoho nevidím, no. Blaze, krásnej. To už znám, Blaze. To je to jako... Tady to bylo, ten, to byl nějak tundra, ne? Tady tohle. Jak přistál s letadlem na umělce, no? Tome? To už má připravený, ale bude to streamat tak zítra. To má, měl z něj zítra něco... Zítra to bude streamovat, no? Měl z něj něco zlomený, jo, nebo měl... Měl z něj něco zlomený, jo. Já ne, já jsem měl jenom prasklej sval, nic jiného jsem neměl, Benečku. Já jsem měl jenom sval v pytli. Gib mir den Vodka, ein Nuschka, und dann lass mich sein. Der Vodka ist freundlich, doch du bist gemein. Gib mir den Vodka, ein Nuschka, und sei wieder gut. Denn wenn du nicht gut bist, komm ich noch mehr. Ale kamo, já prostě nic nevidím. A nikoho nevidím, taky. Tak já přijdu Tomášovi na fifu, jo? Jasný. Taky, prý. Ale táta s vámi zítra počítá, hoši, jo? Mě přijde na ten flying simulator. O, kamo. Panečku, já jsem asi na mole, já nikoho nevidím a už to se tu střílí. A tam má super. Kdy? Zítra bychom si mohli dát chvíli fifu, no. Hoši. Jinak ta pěkná interakce, hoši, já ho strašně moc děkuju. Bude odveta, prej, bude odveta. Počkej, já tě roznesu. A tě nemám. To bude adrenalin po léně, no. Já to tam budu dávat z léně na lénu. Kámo, já tady běhám s Heikalem, ale prostě já nikoho nevidím. Zbraně, zásobníky, všechno mám, ale prostě nikdo. Za 3 minuty restart server, ok, no tak to je jaký krásný. Kámo, může někdo proběhnout, prosím, já chci švihnout. Kolik lidí na serveru? No tak, jakože řekni mi, koho bych to jako neměl najít. Málo lidí. No uvidím, jestli to bude to s webkou, uvidím. Musíme se na to podívat, na tu webku, že jo? Tome, teďka pokud uslyšíš M4 a jedničku, tak běž za tím, jo, to jsem já. Dvakrát vystřelím.
Takže z jaký strany to je s tou M-kou, že jo? Někde tady. Já tě slyším, ale on začíná být nějaký klid, nikde se nestřílí, že jo? Wow, borče, takhle ne teda. Wow, vedle mě přímo. Kde seš? Ty vole, tak teď někdo dobře sejmul. Kámo, já ho nikde nevidím. Ne. On byl vedle mě. A on mě pak rozstřílel normálně. Já jsem mu dal mambovi. Nikde ho nevidím. Já mi tady po mě prostě střílí s blazem a já nikoho nevidím. Kličkuj. Tjum, slyšel jsem tlumenou zbraň. Restart. Co je ten tvůj kamera zač? No, přes 8 tam to. Takže. Nebo tak, hoši, Benečku, ty budeš končit v 8, viď? Benečku. Nevím. Ne, no, to ještě že bys, že bych totiž s tátou dal Fifu, víš? A tak. Prosím tak tě, ne, je to Beneček a pochází z Olomouckého kraje, jo? Beneček, pochází z Olomouckého kraje. No tak ale už si to dejte teď, mně je to jedno. Ne, v pohodě, to dáme až tak od 8. Jinak to já tam zase najdu nějaký PvPčkovej. To je adrenalin. No hele, už je tady, už ho tady máte. Už tady máte tátu na chatu. Je tu hodně lidí. PvP 1. Jdu na nějaký PvPčkové, jo? Aha, tak to jsem ve frontě, tak tam nejdu. Já jsem... Jo, jdu na server. Já jsem krásná čínka. Pěkně slustá. Ty pustá bryč, ale nevíš jak to zakecat. No, tak nějak, no, frali. Na triku mám čínku. Benečku, tady sem se musíš napojit. Gib mir den vodka a nůžka und dann lass mich sein. Der vodka ist freundlich, doch du bist gemein. Gib mir den vodka a nůžka und sei wieder gut. Denn wenn du nie gut bist, komm ich noch mehr in Busch. 22 minut, ale jasný. Tam ale tady nejsou žádný náboje. Tady je jenom jídlo. Hej, já reálně nic nemám, Benečku. Já mám jenom revolver bez nábojů. Jo, tak beru zpět, mám to, M4 a jedničku s bajonetem. Mám M16. Mám meč, tady batoh tady je. Já mám pájku. Kamo, tundra. Ale bych do toho měl náboje. Tu pájku si no, ta pájka je dobrá, tu si vem. Náboje do M-ky, vem je. No tak. Ano tak. Proč se to bere tak blbě? Já jsem krásně jako umokná, dobrý. No klidně. Kalar pivo, no čau, víte, jak se vede. Já jsem teďka zabil právě prvního týpka. Fakt? Ty jsi někoho zabil? Já. Beneček někoho zabil!
To není možný. Jak dlouho to hraj, Benečku? 10 sekund. Je tak, ale tak já myslel jakože jak dlouho hraješ tu hru, víš? Chvilku. Musin! Mám náboj do musina. Konzerva neznámého jídla. Tak to nejes. To je zbytečný, to nevíš, co to je prostě. Kamo, mi se to seklo? Dobrý, už. Vyhoď ten bajonet, já tam ten bajonet nechci. Hoď tam ten tlumič. No, tak mě zabil jeden týpeček, který byl týpeček a byl to nehodný chlapeček. No dobrý. Nehodný. Já dám špic. Dáš si mu... Dáš mi voda plus? Nedám, omlouvám se, voda ti nedám. Ty krásu, tak teď jsem se... A jsem stále jedničku. Tak teď už druhou, no. No. Benečku, jsi tu? Dobrý. Jo. Jo, jde mu to normálně. A já jde, no jsem, no. Koukal jsem do chatu. Děkuji za 4 bytíky. Proč? Protože je ryba, ryba. Potom ti to táta vysvětlí, až budem hrát tu Fifu. Proč? No proč asi? No protože je ryba máma. On už to říkal včera. Mám Digla. Latio Digla. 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 Tak teď jsi mi malo dostal. Pokud uslyšíš Digla, tak budeš dobrý. Trošku jsem slyšel, no. Ty vole, tady to dobře kropí. Kámo, já jsem bez nábojů, tady nejsou náboje. Váre. Jsem čel, a to bude krutý, 9 diváků, no. Dobrý večer. Paní... Mámo, táto. Paní, táto. Kamaráde, ono to vypadá bídně. Tady jsou všude zbraně, ale bez nábojů. Já jsem hodně jako v pytli. Na trošku mám číču a... Těším se na tátu, jasný. Za chvilku tu bude. Za chvilku budem sníma Fifu. A jseš u toho... Jseš u toho zámku? Nebo u toho hradu? Já jsem někde dole, já jsem někde pryč. A děkuju vám za interakce. A hele, Pipík 51, super. Bylo dobře, to vybouchlo. Let's go, 72, super. Já jsem tady u nějakých rozpadlých baráků, ale prostě já jsem bez náboju, já nemám nic. A Benečku, seká se ti to nebo ne? Ta hra. Benečku? Žiješ no. Nebo tryhardíš? Jo, tryhardí, jo takhle. Beneček tryhardí. Já tryhardím. Jo, já tady tryhardím, no, bez náboju. Cigareta! Od 33, ty kráso! 71! Centimetrů, ty krásu, vy jedete. Miloši, ty krásu, ty jedeš. Ty jedeš. Ty krásoši. Vy to tam perete. Ano. Ty krásoši, vy jedete. A co? Ty kráso. Ty vyjedete s těma cigaretama teda. Pipík. 18 cm. To je taková ta normální velikost. No. Kamo, tady není opravdu nic, tady jsou jenom obrazy.
Já přemýšlím nad tím, že se asi z toho zabiju nějak, ale nemám čím ani. Já jdu tamhle níž za to helikoptéru, jestli tam něco je. 23 cm, no super. 7 cm, Miloši, je to tam. To je malej, Miloš. Řekni... Kamo, páčidlo, já se můžu zabít. Jo, mám náboj do musina, no konečně. Jo, mám. Cože? Fakt jsem našel meč. Já ho mám malý, jo. Cože? Je zima. To máš co, já jsem ji neslyšel. Ne, já... Kamo, podívej se na stream a uvidíš. No, 7 cm. Jaká je sranda. Tempečko 7, jo. Hoši, vy kouříte, ty kráso. 13, hele, už se zatepluje. To mé, to mělo taky moc dobře. Už mě teplejš. Že jo? Jo. Vy hodně Našel jsem medvídka. No tak, medě se. Fakt? Tak ať tě sežere. Pivo 19,5 litrů. Ty kráso. Hoši, vy jedete. Ty krávo. 64,5 litrů, ty kráso, to na tebe normálně souvisí. Adame, no, úplně to, no, ty seš, s cigaretama, s pívem, to seš ty. Pejvo, pekné vychlazeme. To seš přímo ty, a já ještě nikoho nepotkal. Já jsem zatím jednou umřel a už tady nikoho nemám. Jsem 79 cm, proč ne 69? No. Hoši, vy jedete, Kontislav, ty kráso. To není klacek, to už je kláda, Miloši. Kráso, kámo, tady jsou věci. Jo, krásné věci, ale že by to byl nějaký člověk, ale vyrát ti skrybyku, super, pět piv, jo, Kontislav, ty se šetříš. Perník, vykřičík perník, neumě se tady furt stříhat, nikoho nevidím. To ne, co? Ale u nás byl restor, tak nám zmizela pažitka. No jo, vlastně. Naše pažitka. Kámo, tady je kotlík. Kniha, kámo. Hele, jsme v Harry Potterovi normálně. Knihovna. Hm, proč se tak jmenuje, viď? Kde jsou ní napsaný ho... Já mám 69. No, hoši, ale vy to tam drandíte v tom chatu. Já hraju, ani to nestíhám číst. Nedrundí to. No právě, no. Hele... Adame, právě že kvůli tomu říkám, že je to pažitka, jo. Takže bacha na tady to slovo. Musím u nějakého hradu. Přímo tráva, to je pažitka. Budou nový příkaz, jestli to tak vypadá. Příkazy pažitka. Pažitka. Dostal si, dal si do sebe pár. Tady pár. Je Deagle, tady je někdo kuchlej, ne? Kam tady jsou všude věci? Kolik lidí na serveru? No tak to se asi už nezastřílil, nejdu moc. Tady je někdo mrtvej. Měl pájku. Ale hoši, ty ho vědete v tom chatu. Ty krásu dozad, já jsem slyšel jak dupe. To už nerozdechám. To už nerozdechám takhle dozad. Fakt ne. To fakt nerozdýchám.
Vidíte, jak já to neumím. No. Tak to je prostě tom, jako, to jako, to... To prostě já, to jsem já, no, to prostě, já jsem dobrý, no. No, jako je špatné, co? Já jsem neříkal. Ale tak, Benečko, klidně můžeš říct. No, já prostě špatný jsem. Ale to kdo tam říkal, co? Tak tomu já jsem neříkal. Ne, vůbec jsem se říkal, že já mám vodku! Ty máš vodku? Fakt? Děkuji za 6 bytíků. A tři, dvě vodky! Dvě? A kde seš? Seš furt na tady tom serveru, jo? Ano! Kdy bude NHL? No, až se stáhne. Dáš tam něco už něco jiného? No hele, v 55 ukončím tady ten stream a půjdu FIFU s tátou. Oh. Tak Benečku, tak stáhneš Warzone a pojedem potom, no, to bude zase o něčem jiném, no. To bude něco lepšího, jak to je ten DayZ teďko. Sice to bude jako dokola úplně stejně jako Fortnite, ale víc se u toho zabavíme. Bude větší sranda, bude to těžký. Já to už neumím, už jsem to nehrál už dost dlouho. Tak bych to chtěl znovu obnovit. Kurá, to my jsme se ve škole domlouvali, že jo, s kámošema, někdo po mě střílí. Jau, tak to asi nerozdychám. Rozdychám. Pak nerozdychám. No my jsme se s kámošema domluvili, že jo, že půjdu s mým kámošem na to. Jako někam třeba na skatepark, že jo, si zajezdit. Tak, že jo. Pak prej, on říká prej, já asi nevím, jestli byl mě čas, protože pojedem někam nakoupit něco a tak. Takže jo, tak já říkám, jo, tak pak mi zavolej, tak on říká, OK, tak jsme šli zase domů, že jo, já jsem dělal okolí, zapl Xbox a pak jsem nudím, když jdu na hře. A mně to přijde divný, tak píšu kámošovi prej. Tak jdem teda na ten skatepark, oni neodepisuje hodinu a pak napíše. No, já jsem byl s někým jiným venku. Jo, no tak to by mě hodně naštvalo tady to. Yeah, no tak jo, udělám ninju. Hajjá! Ty vole. Máš to tam. Je tam. Vždycky řekne, máš to tam. Vždycky tak zabije. Máš to tam. Pojďka skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním, tom starej, co? Co, starej? Je tady za mnou v chatu, ticho. já hodím granát. Ty se zabiješ, viď? Oh, já jsem udělal granáta, on mi to nic neudělal. To není možný. Ale no tak, Adame, já to nechci řešit už, jo, prosím. Už to nechci řešit, opravdu ne, díky. Opravdu ne. Co to má? Ne, jsi zbláznil. Každý mi s tím otravuje, fakt jako každý. No, vokatý. Co to má? A co? Že mi ona nechce a to je super, no. No ty máš holku. Nejsem její typ, no. Super, no. A měl z něj nějakou holku? Co jsem měl? Jo? A už kde máš? Zaspívám, až mi tam dáš za body, jo? Až mi tam dáš za body. Tak to zpívám. Tome, a jako a proč už nemáš? Kamo, to je otázka, že nevím, co odpovědět. Jo, tak dík, no tak. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku, pejsku náš, co děláš, jsi tam vesele stál, nevím sám, že bych vám hop a skákal dále. Poplech, prosím.
děkuju. Benečku, jaká tma, vidíš to taky? Je tma jak prste v pytli. To není zpěv, ale rapování. To je úplně jedno, to je úplně jedno, to pomím. A Beneček do toho rytmu, spolu tě jdem. No dobře, tak já do toho budu střílet bizonem. Táta si vezme masku čistá. To je... Ty krasok, kdo to střílí? To je jenom, když bude webka, když bude streamovat táta. Takže... Možná ti za chvilku vrátím. Tome, a krásně se to tady kropí, jen slyšel svýho slova, no? Tome, slyšíš. To slyšíš ty? Masku si vemu hned zítra. Ano, teď vystřelím devinabu. Jsi v tom hradu. Ano. Jsi v tom hradu. A kde kamo, já nic nevidím. Benečku, modrý světlo. Hodil jsem ho, házím ho mimo, jo? Hodil jsem ho na zem. Ono je blbě vidět to světlo. No? Už to hodil. Tane, děkuju. Zhodil to modrý světlo. Tane, děkuju. Tane, děkuju ti za donet 50 korun. To tě tam musím napsat potom. No ne, ale jako jaký, za poděkování. Jaký modrý světlo zhodil. Děkuju ti strašně moc. Stůj, Benečku, stůj. Jsi to ty? Jsem za tebou. Směrem k tobě. To jsem já. Čau. Černo. No dobrý. Spívej, dělej. Já to tam mám znova? Ne, nemám. Tak já to tam zaspívám. Tak skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec, péro na klobouku. Pejsku náš, co děláš? Jsem tam veselé stál. Nevím sám, že bych vám hop a skákal dále. Ano, vysvětím, to je další stream na Fifu. A máš díly životy? Já mám pít. To je super. Ty kráso, ono je tu 14 lidí, no ano právě, já mám kámo, já už mám asi pátý Vánoce tenhle ten rok. Že jo, Benečku, já tě nikde nevidím. Já tě nevidím, já už tě vidím. Ono je tu blbě vidět v týmlze, pojď. Jsem strašně moc rád, že jste tu všichni. Jako, on je tam 15 lidí. Umučení našeho Pána Jezus Krista, jak to sepsal svatý Ján ten evangelista. Tu neděli na květnu Ježíš Kristus plakal, vyvedli ho za město, smrt mu učinili a ubili 4 dny, jinak se změnili. Jinak já už si to nepamatuju. Řekni tátovi, ať si dá cigáro, on je na streamu jako Peťula. A někdo mě trefil, Banečku, nevíš něco o tom? Ne, nevím. Ne jo. Jenomže krvácím. Počkej. To je to nějaký divný numer. A žáčka. Já jsem žáček maličký, děkuji vám za všecky. Pán Bůh vám to nadělí na zahradách na poli, aby vám tam vyrostly obrovitánské brambory. Ty vole, to kde znáš? hej, Tome, prosím, zaběh mě, abych se chtěl udělat takovej klip. Fakt? Tak počkej, no. Tak můžeš. Jo, můžeš. Já tě nechci zabiju, Benečku. Já se nechci koukat. Hnu! On to umí. No, tak to umím, no. No, tak jdeme. Já tě nevidím, ale super. Já už jsem řekl tu básničku. Konty. Já už jsem to řekl. Vyskřičí k Discord, no ano, pojď na náš Discord, tam jsou všichni dozvyky. A Benečku, dík, že jsme trefil, kde seš?
Kamo, já nikde nikoho nevidím. Já jsem sl... Debil, mě zabil. Kamo. A tak ty jsi mě on zabil taky, já mám dvě trhaviny. On mě zabil. Ale vidíš, jaký jsem střelec? Ale vidíš, jaký jsem střelec? Já už tady mám ani obvazy, aby jsem se mohl obvázat, Benečku. Kde se, že já tě nezachráním. Takže já se taky zabiju, jo. No, no, máš to... dělej fifu. No, jasně, to, tak Benečku, Tome, Benečku, tak teda, mám no, tak, končit. Tak teda, čau, no. Jasný, takže teda, jestli jsem tento last tribal, tak můžete a follow, jako budete jen YouTube, takže končit, tam můžete ale... like a like, follow a like. A teda, já vám strašně moc děkuju, kluci. Do 3 do 4 minutů hnedka budu, joši, takže se připravte, hnedka bude navazovat další stream. Takže teda zatím, a děkuju strašně moc hlavně Benečkovi a Danovi za ten donej 50 korun. Takže teda zatím čus. Vybereme týmy, jasný, v pohodě.